Tak si zdravím všichni, vidíte opět zpátky u Kolony Survival. Dneska jsem tady opět s Vedrym. Po dlouhé době jsme se rozhodli tady tohle opět zahrát, jelikož tady spousta nových věcí a strašně moc se to změnilo. A jak si můžeš všimnout, jedna z prvních věcí se tady změnila, že ten terén vypadá celkem jinak. Teďka mám pocit, že celkově jsem přidali hory, přidali jsem i trochu jiný generátor terénu. Je tady spousta nových věcí a já nevím ani kde mám teďka začít. Budeme prostě stavět naše krásné království. Zkusíme to tenkrát udělat ho pěkné. To bude takový malý challenge. A mimochodem, jak tentokrát? Jsi mě srandu. To ti bude přišlo pěkný, bylo, to předchozí. Bylo krásný minule, OK. Tentokrát zkusíme nevíš. Ještě hezčí. Nevíš, já vůbec nevíš. Každopádně, víš, co mě napadlo? Že bychom to mohli udělat třeba někde tady. Myslíš, že to blbost? Že bychom měli, já nevím, zase to tady blbý, že tady nebude moc prostoru pro ty farmy, že? Asi se ho vytvoříme, že? Víš, proč mi to líbí? Protože to je takový jako poloostrov, kde ke konci bude žít ten obří hrad, tam budeme mít, víš co, s tím krásným výhledem úplně na to moře a budeme si říkat, jak je náš život skvělý. A nebo můžeme jít někam do hor. Není to tak špatný, že? Počkej, ale myslíš, že se nám to celý sem vejde? To mi řekni. Co myslíš? Upřímně myslíš, že se nám to na tenhle ostrov vejde? Ne, budeme expandovat i k ostatním ostrovům. To uděláme potom tady třeba takový třeba mosty, ale různě to tady třeba spojíme. Ale ostrov je strategicky fakt dobrý místo, protože z vody nechodí zombíci. Já si myslím, že právě nechodí a to pro nás bude hodně užitečné. Jakoby, takže my bychom to mohli, to už bychom ze začátku, kdybychom osvítili celý tenhle ostrov, no. Tak bychom mohli vlastně jenom zablokovat ten jakoby, víš co, no chápeš jo. Mě. Jo, přesně tak. Jo. To jsem měl i nějak tak jako v plánu. I diváci jsou na stejný vlně, takže je to v pohodě. Jo, všichni jsou na stejný vlně, nemusí se bát. Hele, tak jo, tak co teďka dáme? Půjdeme začít stavět? No. Já vůbec nevím teďka, kdy bychom měli začít. Já vím, že musíme udělat nějaký berrybuše. O, ne, ono začíná tma, to je špatný. Hele, moc nám nevyšel ten začátek, to ti musím uznat. Možná to bude trochu těžší teďka. Je těžký přežít? Nevím, jestli je to těžší teďka přežít, ale vím, že rozhodně je to těžší teďka mít nějaký pozitivní, nějaký solidní rozjezd. Můžeme udělat teďka nějaký baráček na začátek, nevím, jak moc velkýho chceme udělat, aby jsme tady něco měli. Já to nebudu asi vyměřovat, uděláme prostě něco, co když tak přestavíme potom. Tam bych dal asi všechny postele, jako jak by nás se dělá? Uděláme nějaký společný barák tentokrát, já si když tak udělám ty podzemní patra, ty bys můžeš si třeba vzít barák. Ono to možná bude lepší to trochu spojit, protože teďka je to podstatně těžší. Mimochodem, teďka jo, úplně s tím souhlasím, jasně. Se spovnujou bossové, zombie bossové, kteří jsou na několik ran. Je to celkově celkem do zoprus, uvidíš. Půjdeme spát takhle na to, počkej, jasně, sorry. Ještě tady bych to teďka prokopal, ne, takhle pěkně, nice. Ano. Ale a víš, co uděláme? Budeme jako ve starých vesnicích spát na... Ne! Nebo jo, okej. Dobře, co mám s tím udělat, sakra. Dobrá, já tady udělám rovnou další patro. To bude takový to podzemní patro, kde budou bydlet ty plebíci. Jo, my nahoře budeme bydlet samozřejmě, jako při starých časech. Dělníci budou dole. To je zajímavý. Ty torčky máme, výborně. Máme, měli bychom mít úplně všechno na začátek. Já už tady rovnám nějaký, já nevím, postýlky, můžeme to sem vzat různý věci. Prosím vás, ještě proč něco teďka vidíte Kolony Survival poprvé, tak je to vyloženě hra, kde si stavím vlastní království a snažíme se udělat nějakou společnost, která nám bude dělat všechno za nás, bude za nás těžit, bude za nás, bude nás krmit, bude nám vařit jídlo, bude. Ale budou za to dostávat jídlo a peníze, jo? Budou... To nebude, to je otroctví, jenom není to otroctví. Rozuměli. Není to otroctví, to... OK. A jestli si myslíte, že je to otroctví, tak za to dočíme taky. Není to otroctví. My ani nevíme, co slovo otroctví pomalu znamená. Okay. Jo, dobrý. Jasně. Ne. Hele, každopádně, já už tady dám, tady vypadá moc pěkně. Hele, je to takový útulný pro ně, když se potom půjdeš podívat sem vedry. Já si myslím, že budou moc spokojení ty naši dělníci, co tady budou bydlet, jo? I fucking bet. Jak se dělají dveře? Dveře ještě se tady... dveře? Nedělaj, mám pocit. Ale máme tady už schody, což mi připomíná, že bychom mohli udělat nějaký schody, že? Co potřebujeme? Stonebricky potřebujeme na schody. Tak to ještě neuděláme. Bohužel. Já mám stonebricky. Ty máš stonebricky? No jasně, baby. Ty bys měl mít taky v inventáři. Jo, mám. Zkus tam dát nějaký schody. Jak to bude vypadat? 2, 3, 4, 5. Tak. Ty, ono jich dostáváš fakt hodně, takže. Dostáváš jich hodně, že? Takhle, těch stonebricků. Tak nějaký zkus. Při co? Ne, já jsem to postavil špatně asi. Ne. Počkej. Bo jo? Jo, postavil jsem to blbě. Tak počkej, ještě jednou. Tak... Wait, what? Takhle? Jo, jasně, takhle. A ještě potřebuji sem blok. Sem potřebuješ blok. Aha! To je jako takový polos... Jo, to musíš mít... Poloskůdek. Jo, přesně tak, ono ti to... OK, fair funguje enough. To dobře? Ale jsem tady to nefunguje, že? Počkat, ale co když to tady otočíš, kámo? Podívej, takhle? Ale jako kdyby z druhé strany. Jo, takhle. I get it. To je dobrý, že tady můžeme konečně nemusíme skákat.
Ty oh, vole, můj to bože. Vymakaný, tak to bylo tolik práce, lidi, vy si to ani neuvědomujete, kolik práce bylo to skákání. Mimochodem, jelikož teďka nemáme žádný plebíky tady, nebo nemáme žádný občany, takže tak nemusíme se bát o nějaký zombíky, protože tady samozřejmě žádný nebudou. Nemáme koho. Protože fakt, takhle to funguje? Ještě ano, skvělý, no, ono se to odpočítává podle těch zombíků, že jo. Dobrá, každopádně jo, měli bychom se někam dát naše území, že? Naše vlajky, kam je dáme? Dáme nahoru zatím? A nepůjdou potom ty? Nepůjdou potom jako... Neměli by tady být žádný zombíci, abych je dal hlavně, víš kam bych je dal, takhle a takhle. Ale musíme ty schody... Jo, takhle nahoru, jo. Jo, ale bacha, musíme ty schody tady nechat, protože když tady nenecháme schody, tak aha. Ty víš, jak to funguje. Tak půjdou je tady, po nás. Tady, počkej, tak hele, já udělám... Takhle? WTF? Já už jsem to udělal, ne, sorry. Jsi to udělal špatně. Jo, takhle, tak, máš to už teďka správně. Nice! Ten první je špatně. Nebo je to špatně? Ten první jenom, ale... Dobrý. Jo, ty ho chceš udělat zase jako kdyby... Jo, jasně, aby tam... No jo, dobré. Tak jo, uděláme sem, já tam sem plcnu svoji vlajku. Mimochodem, můžu říkat to udělaný i na území, jo, Vedry. Já nevím, jak moc tady tohle rozum předtím hrál nebo nehrál, no. Takže bohužel teďka budeme muset aj mít nějaký výzkumný tým, který nám bude vylepšovat všechny naše věci. A samozřejmě luk. Samozřejmě luk na začátek není dostupný, všechno si musíme postupně vyzkoumat. Je to takový trochu těžší teďka, je to takový víc challenging. Co uděláme? Hele, dáme sem nějaký beribuše. Já mám pocit, že beribuše se dávaly 6x6, mám pocit. Asi úplně to nepamatuju, co znám si to. Já bych chtěl udělat sling, si udělám prak asi. A potřebuju to listy. Měl bys udělat prak. Udělej určitě prak. Leaves template, no tak to je zajímavé. Jo, no jasný, musíš tady. Tady tohle jsou leavesy, že? Podívej. Wow, tak budem farmit jak plebové, no. Jo, no. To je co? Jak to je hrozný. Ty začátky, než prostě si vybudeš pořádný impérium. Takže jako fakt sling je z leaf templateu, jo. To je... O, můj bože. A možná já se rovnou udělám nějaký do zásoby, abych měl... Udělej jo, udělej pro... samozřejmě i pro gardy, to bude celkem užitečný. Já už každopádně jsem tam svoje první dva kolonisty. O, ne, já nemám postýlky, to nevadí, nebojte. Nebojte, mi milá. Jak se bere jedna věc z něčeho? A, teďka nevím, to budeš muset všechno prozkoumat, tohle všechno si už bohužel nějak tak nepamatuju, ale vím. Jak se dává sem dolů postýlky, tak pojďte, budete tady mít teraz manželskou postýlku. Tak jo, recruit kolonist, super, takže by to mělo být teďka ready všechno, jestli se nemýlím. A už jdou do práce. Podívej na ně. Takže ty už máš prvního, jo. Jo. Cože? Beribuše si dej na začátek, protože nemůžeme samozřejmě semínka na začátek pěstovat. Jo. Je, podívej, už mě formí moje beribuše. Podívej, jak makaj. Oh, nice. To je co? Já musím být pozadu, já se tady taky dám postel, ale... Ty si tam než tak bednu, jo, potom, až budou chodit na ty beribuše, ať mají to tam kam sklízet. Jo, to je určitě, samozřejmě důležité. Určitě. Jestli není sklizeň, okay. Tak to není dobré. Okay, dobrý. Na to potřebuji hřebíky a na hřebíky potřebuju kopr. Mm-hmm. Kopřík. Přesně tak. Já přemýšlím, že bychom tady někdy udělali potom vstup aj do dolu, ne? Mám ho tady udělat, uděláme ho vevnitř, ne? Celkově uděláme to interiérový, ten jo, půl. Určitě. Protože já víš, čeho se bojím, že potom budeme mít problémy se zombíkama, protože teďka ty zombíce jsou fakt strašně těžký, budeme muset tady udělat barikády celkem dost brzo v téhle hře. Jako fakt vydrží, jo. Jo, hlavně ty bosové, ty musíš zabít, mám pocit, 10 ran dostanou od gardu, aby mohli lehnout, když nemáš luk a šípy. Jakmile budeš mít luk a šípy, tak je to jednodušší, ale to nám chvilku ještě bude trvat, neboj. Přišel jsem něco červeného. To je kopr, to potřebujeme takhle na začátek. Tak tady můžeme udělat první takový areál velký. To je tady hodně, takže on je teď pohromadě. Nice, když ho nebudeme kopat teďka, tak ho můžeme potom dát na farmení pro ně. To je super, že máme ty schody, já se to vůbec neuvědomuji, to je fakt jako, to je praktická věc. Jo, to by už taky farmí, že? Jak jsi to dal moc? Ty taky jsi to dal na 6x6, nebo? Ne, já jsem dal 5x8. 5x8, jo. Mě zajímalo, jako by, co je nejefektivnější, protože já nevím, jestli těch 6x6 je dobrý. Ale ještě jsem našel něco bílýho, co je bílý, já se to nepamatuju. Bílý je, to je takový ten, to je jenom na nějaký speciální bloky, to asi teďka nepotřebujem. Ale teoreticky ještě by jako... se nám hodilo uhlí, no. Ještě, no. Ještě hele, tady bude ale všude asi chodba, takže tady bude jako doby další schody dolů, takže tady to asi můžeme kopat dál. Já bych to asi... Víš co, tady bych udělal možná další okolí takhle pro ně. Já přemýšlím, že jsem rovnou najmu jednoho borca. Jo, určitě. Jo, prosím tě. Nechám ho tady kopat. Ještě na začátek, ano. Když budeme cokoliv najímat, tak bychom měli na začátek zaplatit jednoho garda, měli bychom tam tu venkovní část trochu zabezpečit, protože věřme, že... Jo, já zapomínám na to, že ta noc přijde strašně rychle. Ta noc rychle, za chvilku přijde, jo. Přijde dřív, než si myslíš. O, ne, ale ty berry farmy budou muset aj celkově přesunout, kámo, to tady nemůžeme nechat takhle. Počkej, garda, dej hlavně night time garda, jo, máš to teďka rozdělený, night time, tak, já ho dávám sem. Dej, když tak ho můžeš dát... Takže znamená, že je nějaký z nějakého důvodu potřeba i daytime? Jo, potom si sem dáme, já nemám postel, bacha na postele, máš dost postelí? Já jsem si jich vykrafil na 6 dost. Mám postele, jo, nice. Ale počkej, command tool tam není. Jo, guard, už to vidím, daytime guard, night time guard, slinger, tak.
Yes. A ještě bacha, hlídej, ať má dost i na bulletu, ale to asi nebude u tebe problém. Jo, kámo, měli bychom začít dělat ty základní úkoly. Jako jeden z nich je Science Lab a tam dělat ty věci, protože za to dostaneme strašně moc věcí. To jsem mohl taky říct minule. Aha. Jako kdyby, počkat, tak pojď si tady dát svýho scientistu. Protože podívej, teďka jo, tady máme. Bread production, tady tohle. Na to potřebujeme 10 berries, select to search, jo. Já se zaplatím ještě jednoho týpka, snad mě to všechno uživí. Kolik mám teďka spotřebu? 20 za den, tak to je úplně v pohodě. Tak dáme to sem ještě jednoho. A já se zaplatím už, akorát jediný čeho se bojím. Já bychom to zvládali všechno. A abychom to zvládali všechno ubránit, to je jediný čeho se bojím teďka, ale snad to bude v pohodě. Měl bys si taky potom, když tak na to podívat, máš to v inventáři, ten science table, tak když tak potom... Jo, já si teďka udělám nějaký postele a hned se na to podívám, já totiž strašně betlím s tím, co všechno potřebuješ na ty postele. Jasný, no. Pro mě, já si je udělám do zásoby, no to jsem si jich teda udělal. Tři postele mám. Nice, dobrá práce. Firewood, jak se dělá, na to potřebuješ člověka, to už ty nemůžeš dělat. Tady je hodně věcí, právě to je jediná věc, co je tady trochu jako nevýhodná, ale za druhou stranu to chápu, že nemůžeš dělat úplně všechno, už musíš na to najmout specialisty, kteří to dělají za tebe. Mm-hmm. Takže musíš mít člověka, který ti dělá firewood. Hele, už jsem v Bread Production skoro na konci a už mi chybí poslední fáze a mohl bych už snad teoreticky být schopen dělat bread. Oh, shit. Okay. To je docela progres, to je progres. Já se na to těším, ale uvidíme, jak se mi bude dařit, no. Hlavně... To je super, ty na to vůbec nepotřebuješ koul na ty torčky. Proč jsem to chtěl, proboha? Nepotřebuješ? Ne, vůbec na to nepotřebuješ koul. A co na to potřebuješ? No to, co jsem ti vyjmenoval. Jo, tohle, aha. No a tak to je dobrý. Jako koul no. Potřebuješ na jiný věci, to je pravda, než o tom teďka uvažuju. No tak, to je super. Mm. No, já bych měl primárně řešit jídlo, nic jiného, takže. Že jo, občas takové. Jídlo je taky důležitý. Já tady udělám takhle si sloupy, to vypadá dobře. Ale kdy uděláme první ubytovnu velkou, mám už řešit nějakou dělat? Ale já jsem si udělal jednu jakoby ve vedlejší místnosti vedle té, která je aktuální, ale to není ani ubytovna. Jako já nevím, jestli chci ubytovnu dělat jako budovu. Jo, ty tady něco děláš, jo, teďka. Cože? Tady děláš jako ubytovnu nebo tady budeš dělat? Ne, tady budu dělat taky farmičky na berries. Jo, protože... berries vím, že budeme potřebovat právě. Oh, podívej, kamo. Pojď sem podívat, teďka se mi to povedlo, já takhle bys to možná mohl zkusit taky, vidíš, že to máš jako kdyby ze všech stran, kde seš, viděl jsi to? Já nevím, co mi chceš ukázat. A jo, ty berry farmy, když tak pojď zase do podzemí. A jo, do podzemí. No, já jsem hned naproti tobě, já jsem tvůj sousedu berry farm. No. Podívej, jak to zelený, jak jsem to pěkně zakryl, že jo, všechno. Je takhle, ono to musíš dělat na tom, jo? No, jasně. Jo, musíš mít zelenou, ale jestli chceš, tak musíme sklidit strašně velký území kvůli hradu. Mm-hmm. Takže, jestli kdykoliv budeš potřebovat, tak věř mi, že toho bude dost. No a to je dobrý, protože já jsem předtím nebyl schopen zakrýt úplně všechny, vždycky se to nějak vynechalo, to vím. Ok. Takže jo, 6x6 vypadá nejrozumějíc. Myslím, že 5 na 5. 6 na 6 právě mě jeden blok jako kdyby vynechalo. Tohle je raz, 2, 3, 4, 5, jo, tohle na 5. A tím dáváš jako do výšky na 3, jo, ty jsi král. Jo, u mě si žijou, no, prostě, ale je to na základě královýho potu, prostě, jako. Jo, takhle. No, já první chci vidět výsledky a pak si to právě můžou nárokovat, jo, nějaký ten luxus, pro boha. Že to není zadarmo. Ale, jako, to je v pohodě, u mě nedostává ani to jídlo pořádně, protože žádný nemám pomalu. No, to je hrozný. OK, no. Ale já už tady rovnou dám toho posledního berry farmer, tady je takhle, tak. Tady budeš pěkně a oddělám toho nahoře, ať už žádnýho tady nemám. Udělám jim tady i místnost, budu tady i spádu toho, což bude skvělý. Čekaj, jo, tady je. Tak jo, ty, máš paráka, běž maka dolů. Tak, to je ono. Jo, já nevím, to je až moc luxusní tady. Jen tady dělám golfový hřiště pomalu. Právě, já to taky, já nechápu, proč to. Přeháníš to jako trochu, jo, ale zase na druhou stranu, proč ne? Musíš dělat i nějakou charitu, jo, nemůžeš být furt jenom chamtivej. Ale a kdeže jsi schazoval toto? No. To, kde jsi bral tu trávu? A tady je za hradem. Jsi někam dál, viď? No, jo? Když vylezeš, tak hned tady. Já jdu radši brát někam dál, ať nám nekazím hrad. Ne, tady je zezadu, tady to vidíš, jak už to beru. A jo, a takhle, ty to chceš chodit celý, no, právě to celý potřebujeme zhodit, protože tam ještě o jedno ještě to musíme zhodit. Protože tam bude jako kdyby... OK, hele, tak to v tom případě tě moc rád pomůžu. Jo, ještě podívej, já ti to ukážu, jak to bude vypadat takhle, jako kdyby tady to je. No, tak to už nechci, hlínu nepotřebuji. No, já vím, že hlínu nepotřebuješ, ale hlína je taky potřeba. Ne, to nebudu dělat. Ale jako, aspoň někde to můžeš začít, no, to je pravda. A já bych měl už začít zasázet obilí, že? Kam vůbec dáme, jako tak dáme jo, daleko? Já jsem sem dal ještě jednoho toho. Hele, já to zkusím udělat, no. Oh, not enough food? Wow, já nemůžu rekrutovat. Ne, tak to chvilku drž.
To je pojď, já tak hold nebude guard, to bude berry farmer, no. Jo. Jo, ten berry farmer tady pracuje, on jenom nemá krejtu, on to nosí nahoru. Jo, na to si dá vybacha, no. To je trochu blbý, když nemá krejtu. Ježíš, má to trvá tady brutálně dlouho, dobrý. Už mám první, tak jo, a tady uděláme takhle druhou. Nice. Super. Když tak potom můžeš, jestli teda, aby jsme to měli symetricky, tak můžeš potom klidně z druhé strany si udělat. Já nevím, jestli to máš už jako prozkoumaný. Co myslíš, víc farmu? No. A ty nechceš dělat podzemí, jo? Můžeme jít klidně udělat podzemí. Udělal bych klidně nějaký venku, tyjo, v podzemí, ale to je 10 na 10. To bude hodně zábavné, ale já bych klidně udělal podzemí. Bude hodně kopání. Bude to ale hodně, jo, tak hodně jo, kopání. Asi souhlasím, že jo, udělám se to na druhé straně. Asi bych udělal jenom část venku a část uděláme třeba v podzemí, víš co, jakože to bude, aha, aby jsme to měli multifunkční. Udělám ještě asi jednu berry farmu tady dole a potom zbytek udělám možná na wheat farmy, to jsem zvědav, jak to bude probíhat. Ona už byla noc mimochodem? Teďka začíná. A jo, teď jsem odešel z práce, god damn it. Hlavně já nemám dost jídla, já budu muset teďka chvilku si šetřit a hlavně musím dělat další postele. Jo, já taky. Bude to zajímavé? Já, proč je to tak náročný? Že? Teďka tahle hra je strašně těžká. Já nemůžu všechny ukrmit, kdo by čekal, že potřebuješ tolik jídlo na to, abys uživil lidi. Mám 7. Aha, já mám jenom 5, jo. Bych taky mohl si trochu předat, že? Co mi vůbec chybí já na to? Nevím. Já mám 2 minery, no. Já možná zruším toho coal minera, já ho fakt teďko nepotřebuju a přehodím ho tady na ty buše. A jo, tady ty postele, a co mě teďka chybělo? Zajímavé. Dobrý, mám tady další 2 postýlky. Já rovnou, když ten týpek tady spí. Ale tak proč tak, já to chápu. Dream life. Jo, on se jde sednout tady, dot mi pěkně, aby ses vyspal, protože ten kvalitní spánek, jo. Přece jenom u mě to není, jako je to tvrdá dřina, co ti teďka bude ráno čekat, že já to plně chápu, že potřebuješ spánek. Spí ale strašně moc hodin denně, že? Všiml si z toho, vezmi si, že jak je dlouhá noc, jako to třeba 12 hodin spánku, co oni dostanou. To je ono, jsou docela rozmazlený, no. Že, tyjo, jako je pravda, že další 12 hodin pracujou, ale to už nebudeme. Jako problém je, že prostě nemáš budíky, no, v té době, takže. Tyjo, to bych chtělo. To nedá nic dělat. Já bych jim dal tak 6 hodin spánku, já si myslím, že zbýt se stejně jako. To je overhypnutý. A nemuseli by pracovat ani těch zbylých 18 hodin, stačilo by 17. Přesně, prostě, hodina volna. Hodinu já jim potom tady pro ty bohatý jako minul, abych udělal nějaký beach bar tady třeba úplně v té pláži, ne? A myslím, že jsme to udělali úplně izolovaný od zombíků, aby to bylo bezpečný, s gardama ze všech stran a prostě tam by chillovali ti pracháči, jo, kteří by třeba razili zase ty mince, to by bylo skvělý, to je náhodou dobrý nápad. Okay. Jo, uděláme určitě rich chest. Musíme. Uděláme tam i park, ježiš, tentokrát, jelikož máme pěkný území, tak se s tím musíme vyhrát. Uděláme tady krásný výhled na to moře. Moře tady bude ten luxus, když máš výhled na moře, tak seš prostě za vodou. A i s terasou. Okay. Já bych chtěl tentokrát udělat třeba nějaký apartmány, že bychom vyloženě měli vysoký mrakodrapy, ty můžeme taky třeba udělat, ale třeba nějaký i apartmány. Víš, jak jsou vždycky luxusní apartmány, kteří mají zahrádku, máš tam vjezdovou garáž, dobře, možná garáž nepotřebujou. To už je zbyt. No, ty máš garda u těch? U berry farmerů? Ne, proč? Kamo! To pak? Průšvih? Jo, zemřeli mě 3 lidi, proč mě zemřeli 3? Mě zemřeli tyka 3 lidi! Já jsem koukal, ty jsi měl v tom podzemí nějaký zmatený ty berry farmery. Oni tam byli nějaký to, oni tam byli nějaký úplně confused mi přišlo. Aha. Ale neviděl jsem je zemřít teda. Aha, tak možná nezemřeli. Jo, dobrý, panika. Protože oni byli zmatený, jo? Z čeho probovat, když mají velice jednoduchou práci? Nechápu se. Já nevím, přišlo mi, že tam mají nízký strop, jako, ale to jo, je jenom můj odhad. Jo, je to možný, to jo. Nízký strop. Nemají nízký strop, pro boha, kámo. Co jsi chceš naznačit? Ježišmarja, ty tvoji. Dobře, ježiš, já jim to ne, já nevím, jestli bych měl zvětšovat. Já potom furt uvažuju, že to špatný nápad, to zvětšování. Kamon, nepřekecáš mě. Já prostě dvojkový strop je akorát. Já fakt v tom nevidím žádnou vadu. Ale to je tvoje volba, to je v pohodě. Mimochodem, kolik potřebuješ jídla na rekrutnutí kolonisty? Kolik potřebuji jídla? Myslím si, že 40 něco, 50 potřebuješ. O můj bože. Je to hodně, že? Jo, já vůbec nevím, jak se mám dostat na 50. Jo, mimochodem víš, že už teďka můžeš stone stakovat po stovce. Jo, je to super, že? To je rozumný. Taky jsem strašně rád za to, jo. OK, každopádně myslím si, že pro tento díl to úplně bohatě stačilo. Palác se nám začíná trochu zvětšovat. Mohli bychom tady dodělat ještě nějaký věže, co to je na to? To na příště nějaký pořádně epický watchtowery. Yes, jak Lord of the Rings Two Towers. Ty gardy. Kámo, gardy bych na ně dal. Oh shit. Někde jakoby po stranách. To bychom mohli. Měli bychom vyřešit gardy, měli bychom vyřešit tady hodně věcí. Trochu se bojím, kolik máš těch kolonistů? Jak mám 8? Já mám furt 7, ale teďko asi ještě hajrnu jednoho ještě na jídlo. Nebo já nevím, možná bych, já jako můžu si teď dovolit jednoho garda, hele. O, kámo, ty jsi to nedal symetricky. Ježi, já nechápu, teďka jsem ti skočil do řeči, sorry.
Nebudu se na to dívat. Jak to mohlo stát, já to musím, promiň kamaráde, je mi jasný, že jsi tady dělal strašně moc práce, ale... Ne, níž to, počkej, až to vyroste, vyhodilo, nech to vyrůst. Ne, kámo, ono to bylo dobře, já jsem to jenom předtím jsem se uklik a... Jo, já jsem se předtím totiž uklik a hodil jsem to vedle, ale ono to takhle je 10 na 10, to je v pořádku. Jo, to je dobrý, uf. Okay. Trochu jsem se dal like. Dobře, každopádně, tohle nás bude vše, takže ještě jednou díky, mně se vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět jako sérii, tak určitě lajkujte, určitě nás budete hodit nám odběr, budeme se tomu moc vážit, ale, jak říkám, tohle je vše, takže se na vás budeme těšit opět do dalšího videa, vidím, čau!